Faustův dům v Olomouci slaví 15. narozeniny. Pojďte slavit s náma! Pojďte slavit s náma! Už v sobotu 24. listopadu od 18 hodin máme pro vás připraveno speciální narozeninové menu. Vaří jeden z favoritů show Masterchef, Pavel Duda. Od 21 hodin startuje narozeninový mejdán. Faustův dům slaví 15. narozeniny. Soutěže, dárky, celou noc spousta pití a za mixem Filip Jančo. Budu se na vás těšit s tím nejlepším z Rádia Ruby. Faustův dům slaví 15. narozeniny. Už v sobotu 24. listopadu.